máme právě asi 8:30 ráno a tím začíná náš výlet na Lichnici. Jedeme Peugeotkem, což je maminky auto, ale dneska výjimečně v rukou Cendi. Koukej na cestu. Radio Impuls, radio. Do prdele. Tachometr ukazuje 30. Dámy a pánové, holky a kluci, já vám řeknu, co je pech. Už zase jedeme za traktorem. Nezadržitelně se blížíme na zřícení hora Lichnice. Ty vole, takhle rychlý záběry tohle auto ještě nezažilo, ty vole. Ještě než pojedeme hrát na Lichnici, tak jsme se rozhodli dát si takovou uměleckou hodinku a hrát za Spropitné. Nazdár! Co? Nazdár! A to je dobrý. Čo je magicky bílá strana s čárkama. Jak to vůbec napadlo tohle? Nazdy, s jakou náladou jsi se probudila do dnešního krásného dne? Probudila jsem se s nádhernou náladou, s tím, že budeme dneska hrát na hradě Lichnice, kde je to tady nádherný a bude to pro mě určitě nová zkušenost a těším se moc na ty dvě představení. Filipe, co se ti vybaví při pohledu na Lichnici nebo z Lichnice? No tak vybaví se mi historie, ten krásný pohled, co je tady, krásný den a taky to naše představení. Vicky, co se ti líbí na našem amatérském divadle? Asi to, že když jsem sem přišel úplně poprvé, tak tady byli lidi, který vůbec neznám. A vlastně často se sice poznal, ale už od začátku, už na tom prvním představení úplně jsme se k sobě chovali, jako když se známe rok, takže to se mi asi víc líbí. Tak Domčo, kdy podle tebe začíná léto a končí? No, začíná, když vím, že už je první den prázdnin a po vysvědčení. A končí, když už se prostě přestanem flákat a začnem nakupovat věci do školy a takovýhle věci. Ty vole, jak mouchy na pivo. Já mám běl, Aleši, zažil jsi za život nějakou záhadu? Tyjo, to je jakhle narychlo, jako těžký si to vybavit, ale já už jsem nad tím přemýšlel, když jsem to psal, taky jsem nad tím přemýšlel, jako jestli vůbec nějakou záhadu. A jako přiznám se, že jo, protože mě bylo asi 10 nebo 11, no a seděl jsem takhle u Facebooku a pak jsem si řekl, tyjo, že mám nějaký jako hlad prostě nebo na něco chuť. Šel jsem do kuchyně. A vyndal jsem si z ledničky jogurt, takový ty kostíky, ty jsem tenkrát hodně papal. A dal jsem si je na linku a pak najednou ten svůj Facebook zase cvaknul, tak jsem šel k němu. A přitom vůbec nic jsem s tím jogurtem nedělal, jo. A to jsou takový ty paranormální jevy. A najednou prostě sedím u toho počítače a teď v té kuchyni. Pum! A vyletělo z toho to víčko s těma lentilkama. A co to je, jako? Přišel jsem tam k tomu a než jsem k tomu došel vůbec, tak prasknul celý ten jogurt, jako. Já jsem si říkal, jako jestli, nevím, jestli je v tom nějaká fyzika, ale pro mě to byla teda neskutečná záhada. Bordel v kuchyni, to pak byla záhada pro mamku. Takže, kdyby tak, tak asi tohle. A jestli ještě nějakou jinou záhadu, tak to si počkejte do mý knížky. Píšu takový
drama podle skutečné události a je to Následník trůnu. Tak Pavle, jak se ti spolupracuje s naším týmem z Kouzla léta záhadu? To je to pecka, prostě bezva parta, zasmějeme se, pobavíme se, prostě lepší partu si nemůžu nedokážu představit, hele. No a jak se ti třeba dneska, byl jsi nervózní, když jsi měl dělat tu hudební produkci? Já, abych ti popravdě řekl, tak ze začátku ano, ale když jsem se do toho vžil, prostě jak jsi mi to ukázal, co mám dělat, kde, co mám zkoušet, tak to bylo bezva, už jakoby spadnul mi kámen ze srdce a bylo to super. Je to paráda! Tvoj! Posledně! Mončo, co pro tebe znamená kouzlo léta? Kouzlo léta pro mě znamená v létě hezký počasí, prázdniny a takový zážitky, co se dá člověku do paměti, když jsou teda strávený vlastně s fajn lidma a ne s nějakýma jako takovýma těma. Zlejma. Za jejich zády jim totiž někdo po nocích krade věci. Komediální detektivku režíroval Aleš Kajzner. Ani, co si myslíš o dnešních dvou představení? No já si myslím, že to dopadlo dobře. Jsme jako hráli suprově a že tohle jako i publikum bylo super. A já si myslím, že se jim to líbilo, a takže já s toho mám dobrý pocit. Tak paní Matiková, dobré odpoledne, nebo spíš už podvečer. Jak se vám líbilo dnešní představení? Vy jste z něj viděla takový útržky, jak se vám to líbilo, jaký máte názor na tu tvorbu naší? V každém případě jsem byla ráda, že jsem mohla mezi sebe přivítat mladou krev v podobě herců, protože jsem tady vždycky byla jenom já, takže jsem úplně strašně moc nadšená s vámi, že jste tady mohli se mnou vystupovat na Lichnici a přeju vám, aby se vám dařilo a hodně obecenstva, aby chodilo na vás a abyste byli šťastní a zase někdy na Lichnici naviděnou, protože není všem dům konec.